Dobrý den, jsou tady zprávy z Hodonína. V Domě kultury se o víkendu konal 9. benefiční ples Benatura. Jeho výtěžek získali klienti Zeleného domu pohody a Dětského domova v Hodoníně. Produkce několika kapel, včetně cymbálky a DJe, fotokoutek, líčení nebo malování na obličej, tombola praskající ve švech, bohatý doprovodný program, včetně několika přetančení a jako třešnička na dortu vystoupení Petra Bendeho a jeho kapely. To všechno byly důvody, proč vstupenky na 9. benefiční ples Benatury patřily v letošní plesové sezóně k těm nejžádanějším. Proč je ples úspěšný? Takovou otázku jsme si dávali vždycky a rok co rok se jeho popularita zvedá. Myslím si, že je to ples pro prosté lidi, jakože nepotřebujeme se tady na něco hrát. Oblíbili si i to, že máme tak bohatou tombolu, no a zaujal je i program. A myslím, že je láká i to benefice. Benatura je hodonínská organizace, která si dala za cíl pomáhat dvěma zdejším zařízením, domovu dětí a Zelenému domu pohody, který se stará o mentálně postižené. Ti se plesu rovněž účastní a mimo jiné si připravili vlastní vystoupení. Naši klienti se na tuhle akci hrozně těší, mají své vystoupení a sklidili obrovský aplaus, co jsem slyšel, takže já si myslím, že pro naše klienty super, pro naše zařízení výtěžek samozřejmě ještě nevíme, v jaké bude výši, ale vždycky se snažíme, aby se vrátil našim klientům, protože proto je tahle akce určená. Ředitel Zeleného domu pohody si nakonec odnesl z plesu 90 tisíc korun určených pro jeho klienty. Dětský domov získal 50 tisíc. Výtěžek vzniká ze vstupného, tomboly a sponzorských darů, přičemž mezi donátory se letos zařadilo i město. Také účinkující se vzdali části nebo celého honoráře. Jak napovídá její název, organizace Benatura se nezabývá jen beneficí. Benatura jako benefice a natura jakože příroda, protože my kromě tohoto významného plesu ještě děláme další akce, a to je Den země, to je na jaře, a pak na podzim Den bez aut. Pro příští rok chce Benatura připravit na svůj ples zatím nejlákavější program. Uskuteční se totiž jeho jubilejní 10. ročník. V hodonínské zoo uvidí návštěvníci nový druh kopytníka. Jelen barasinga patří k ohroženým druhům a zahrada se chce zapojit do jeho chovného programu. Dvě mimořádně plaché laně druhu jelen barasinga si můžou prohlédnout návštěvníci hodonínské zoologické zahrady. Do Hodonína dorazili už koncem minulého roku z parku v britském Bedfordshire. Protože se jedná o mimořádně plachý druh, museli si na svůj nový výběh zvykat velmi pozvolna. Měli jsme jich asi měsíc zavřené ve stáji, protože jsme potřebovali, aby si zvykli jak na nás, na ošetřovatelů, tak na nové prostředí. Oni totiž pochází z velké obory a nikdy nebyli prostě v malém prostoru. Takže ze začátku jsme jich jenom uklízeli vevnitř, přeháněli zleva doprava a potom měsíci jsme jich vypustili ven. I tak jsou prostě pořád plaché zvířata a musíme s nima velice opatrně. V Hodoníně poznali laně zatím hlavně sníh a led. V přirozeném prostředí by se ale pohybovali spíš v bažinách a okolí vodních toků. Tento druh pochází z Indie a Pákistánu, kde byl ale už vyhuben. Jeho původní biotop se většinou proměnil na rýžová pole a tak je velmi vzácný. Navíc je jelen barasinga vítaná trofej pro lovce, o čem svědčí překlad jeho názvu. Barasinga znamená se 12 výsadami. Hodonínská zoo chce pomoct při jeho záchraně. Kromě naší zoo u nás v České republice chová barasingy ještě ostravská zoo a proto bychom se rádi i do budoucna podíleli na vytvoření chovného programu. Během jara bychom měli přivést samce barasingy. Samec měří přes 2 metry a váží skoro 200 kilo. Parohy má sice menší než evropští jeleni, i tak ale bude patřit k ozdobám hodonínské zoo. Únorový čas karnevalu využilo už podruhé středisko volného času v Hodoníně. Po úspěšném masopustním reji na ledě zorganizovalo dětský maškarní karneval v prostorách duhové školy. Příjemnou zábavu ve víru pestrobarevných masek připravilo pro děti i jejich rodiče hodonínské středisko volného času. Dětský karneval přilákal do velké tělocvičny bývalé základní školy spousty dětí, které se těšily nejen na soutěže, hry či skákací hrad, ale také na lákavé odměny. My už to pořádáme tady u nás v tělocvičně asi třetí rok.
Letos to máme zaměřené jako cestu kolem světa, takže děti si jakoby fiktivně objedou celý svět a tam plní různé úkoly. Vždycky to stanoviště je motivované nějakým zvířátkem, které v podstatě jim navodí splnění toho úkolu. Zatímco v Evropě tak například lovili ryby, v Austrálii skákali s klokanem a v Americe určovali, co rád jí medvěd grizzly. Kromě toho nechyběla ani promenáda masek, dětská diskotéka, taneční vystoupení a závěrem i bohatá tombola. Hojná účast zaskočila i samotné pořadatele, kteří byli příjemně překvapeni. My jsme si mysleli, že tělocvična je hodně velká, sami jste viděli, že jsme tam dali ještě i skákací hrad, aby děcka měly těch aktivit a atrakcí víc. A teď sama vidím, že tělocvična nestačí, takže určitě budeme přemýšlet do příštího roku o nějakých větších prostorech. Už teď s blížícím se jarem se však nejmenší děti mohou těšit na další akci, kterou pro ně pracovníci střediska připravují. Tak jako na podzim ukládali broučky v Hodonínské Důbravě k zimnímu spánku, v březnu je společně zase vzbudí k novému životu. V kině Svět pokračuje festival Severská filmová zima. Úterý 28. února v 17.30 si můžete zajít na švédský film Nesmrtelní a ve 20 hodin na norský snímek Podzim. Ve středu 1. března to pak bude v 17.30 další norský film Pomsta. Ze srdce Evropy do Santiago de Compostela vás zavede cestopisná přednáška Patrika Kotrby o jeho dvouleté pěší cestě Evropou do světoznámého poutního místa. Uskuteční se ve středu 1. března od 20 hodin v kině Svět. Zprávy z Hodonína končí. Děkuji vám, že jste je sledovali s námi.